Od května se lidé na Vsetínského hradě v místech u tzv. Velké hokejky musí připravit na stavební ruch. Začnou tu totiž práce na rekonstrukci hřiště. Důvod je jasný, nejlepší léta má totiž sportoviště už dávno za sebou. Měli jsme podněty od obyvatel, požadavky na jeho opravu, proto už jsme se v minulém roce rozhodli přistoupit k jeho úpravě, udělal se projekt. Vysoutěžili jsme dodavatele a v letošním roce v květnu by měla být teda zahájena rekonstrukce. Největší změny se budou týkat výměny herních prvků. V bezprostřední blízkosti hřiště vyroste také lanová síťová pyramida, včetně dopadové plochy z kačírku. Přibudou další lavičky nebo stojany na odložení kol a přístupový chodník. Myslím si, že pěknou atrakcí může být dětská lanovka, která bude také kolotoč, pružinové houpadlo, skluzavka s věžičkou, pískoviště, samozřejmě lavičky, odpadkové koše a další mobiliář. Rozpočet akce vysoutěžila radnice za necelé 3 miliony korun a hotová by měla být v druhé polovině srpna. Hřiště na ohradě není ale jediné, které letos projde rekonstrukcí. Už teď se pracuje na školním hřišti základní školy na Trávnikách. Kde by tedy měl vyrůst atletický ovál, multifunkční hřiště, doskočiště, mělo by dojít také k úpravě oplocení celého areálu. Tato rekonstrukce sportoviště přijde na víc jak 12 milionů korun bez DPH.